Tak a jedeme dál. Tady samozavíračka obecná, kladka, že jo. Dvířka, tak aby nám se vždy nestalo, aby se nezavřeli. Tak prostě se takhle jenom tam zahákl nějaké malé závaží. No a tady jedeme dál. Přepnu kameru. Jezírko přírodní, bez folie, si tak různě vysychá a zase se objevuje. Bylo by bezva na něm zapracovat, aby drželo vodu. No a tady se podíváme na dalšího pomocníka. Tady se vlastně zvedá celá tady tahle denně, že jo, v sezóně. Celá tady tohle čelo. A je to teda krásný, veliký materiál, má to váhu takových 20 kg plus. No takže vlastně tady je nahoře 20 kg závaží, což tak jakoby vlastně dělá tady to, že to pak vlastně visí takhle, když se to otevře, tak to visí si tady takhle na lanku ocelovém a když je větr, tak s tím si jenom takhle prostě hýbe a vlastně ten větr to nijak jako nepoškozuje. Poslední pozorování, poslední 2 roky. Tak další taková malá vychytávka, malá věc, ale jako každodenní činnost to velmi usnadní. Tak tady jde vidět ještě skokánek z Loňska. Tak jsem zvědavý, jestli letos zase prostě aspoň trošku napadne a zasněží a zamrzne. No. Stromy obalené jmelím. Taky asi letos na Vánoce se o to postarám. No a políčko, takzvaný West Point, je tak, že tady je prostě 4 řádky vlastně jenom letos česneku. Víc jsem nezvládl, zapojený do jinačích akcí a tak. Stěžovat na zdraví si nemusím. No, co je tady? Tady je ještě myšpule, nebo jak se jmenuje tady tenhle plot. Který vlastně zraje po umrznutí, po zmrznutí, změkne a dělají se z toho marmelády, že jo? Nebo nějaký takový kompoty. No, tady je jeden strom čínské hrušně, jeden strom a druhý stromeček tady vzadu. Oba dva ve stejný den, v podstatě vysazený. A oba dva, každý to je různý druh, zřejmě, protože jeden strom je prostě už 5krát větší a koruna se tvoří trochu jinak, když ji zaškoluju, tak je to úplně jinačí strom. I letos se ukázalo jinačí plot, přesto je to malá hrušeň, zřejmě ta naši. A tady tohle je hrušeň jiná, ale taky čínská nebo asijská. No. Tak tady zamulčovanou ovčí vlnou, tak jako je ovčí filt, materiál, který dostáváme z firmy zdarma jako odpad, že jo? No, který teda znova různě recyklujeme. Když nekompostujeme, tak se s tím mulčuje. Je to takový, že to má prostě své jiné výhody, které teď už to nebudu rozebírat. Dělal jsem na to jiný videa. Různě to zapracováváme při sadbách, výsadbách těch ovocných stromků, že jo. Tady máme nějaký mladý uchycený slivoně od kamaráda Hanse, který jsme si vykopali od kopky prostě a většina se chytla. No, nějaký jabloně se chytly taky a taky broskvoně. Tady tohle je zajímavá broskvoň, kterou jsem zasadil.
tím, že jsem hodil pecku tamhle z té broskvoně. Je to prostě keřovitá broskvoň, zajímavá, jako. Furt jsem bádal nad tím, jak to, že je takhle keřovitá. No a tahle vlastně původní před pár lety odešla vlastně, jo. A sám si pamatuju, že jsem tam tehda si utrhl zralou a pojedý a vlastně hodil jsem pecku až sem k tomu plotu a tak jsem si říkal, třeba to vzejde. Tady u toho plotu by to vlastně nemuselo škodit. Klidně, ať to proroste tím plotem. A ono se tak stalo a vlastně stalo se i to, že se takhle zase jako rozčepířila do keřovitosti spíš než klasicky kmínek a koruna, že jo, jako člověk prostě broskvoně zná, no, taková story ohledně broskvoně a to je slivoň, teda neuvěřitelně vitální strom, taky jako zvláštní, s korunou začínající úplně u země. No a vlastně letos si dala pauzu, ale minulý rok to vlastně dalo ovoce úplně neuvěřitelné množství, krásné, jsou to nějaké jakože blumy, ne švestky přímo, ale výborné ovoce. No a vlastně máme ověřené to, že třeba, co můžu vám dát tip, že naše půda velice jílovitá, tady to jde vidět, podívejte hraboši, jak si tady udělali jako rodeo, takže naše hlína je prostě samý jíl, pouze jíl a je teda dost těžké vypěstovat vlastně, nebo tak, aby se uchytili vlastně jabloně, jo. Ale několik už se jich chytlo, ale taky jsme jich několik pohřbili. A co se teda chytá jakoby lépe jsou ty slivoně nebo prostě peckovité jako švestky, třešně. A tak, no tady zůstala takhle vlastně kruhová místo po jurtě, která se na zimu schovala. Tady je pyramida ze 4-6 metrových trubek. Tady bylo týpí, klacky z týpí. Tak a mě mrzne ruka. Takže buďte zdraví a sílu.